co kdy pojedete k ním? Je nějaký basic. Tak to byl zabitý. Tak ten z něčeho byl? Z pekla, vole. A krkanec. Kombo. Pravý. Prdík. Prdík. Ty. Prdík ve mně buble, ale dost krutej, krutej. Hej, prdík, prdík, prdík. Ty vole, shadowplay. Už jde. Jak seky. Rumba, vole. Nevím, teď tě to napadlo, rumba. Jde do píče, čura. To mám jako kunda. Já neprdík. No tak pohoď. To je hovno zase. Prdík, drž hubu. Prdík, vole. Pojď. Kamo, prdík. Ten tady bude. Hej. Co už jde? Na scénu. 38. Kurva. Dobrý. To mohl být deep. Takže. Jo. Zkus to. Čerpá síly, vole. Dáš prdel, ne? To Aztec's location. Check your objectives display. Pojďte mi, kurvy. Maximum speed. Maximum armorem. Jak ho mám zabít? Tak jako já nevím. Buddy joined your channel. Jo, prdík, Pojď, prdík. pičo. Hello?
Kam se nemůžu podívat, mě nejde vy... Kam se hrabe War Thunder? Já to si říkal. Byl dobrý. A už jsem se lag jab i vyhodili. Vy. 2500, 2500. Jeden plášť kapa? Jeden volej. vole. Knout. Pěkný. Jo, ty prdík. Dal, tomu ACčku. Ne tak. Dostala turbulence, kamo. Zase jak jdeme z klanu Theos, vole, no to mě taky sere ten klan. Mě taky možná... no fear. Plat, vole. Ne? Jdem tam rozbít. Pochu, ale Blitka! Dej vidět komentu. Mama. Jedu vám pomoct. Mě. Whip. Jabadabadu, to je na piču tým. Mňam. Mňam. Jo. The Call of the Mountains. XD. Pičo za jízdy, vole. Ty mise šly, ne? Já si teda jdu pryč, vole, já chci mi ty mise. Spodní listu ve Windowse. Takže nevidím. Yeah.